skupin starších dětí je to, jak jsme si hráli se slovanským tancem číslo 8 Němo. Samozřejmě dnes celý, to jsou 4 minuty hudby, ale minutu poctivé hudby mají děti, přesně vědí, co je díl A, B, C, jak se opakují, jaké bicí nástroje v nich hrají. No, v podstatě jsou připraveni na to vzít taktovku a dirigovat tam ten fok. Jenom nám promiňte, že to nebudeme dělat do nahrávky z CDčka, a to ze dvou důvodů. Za prvé, to bychom museli mít aparaturu, která by, protože my tam hrajeme na bubny, na triangly, na tamburíny, my bychom museli mít aparaturu, která by byla ještě hlučnější než my. Takovou nemáme. Děti budou hrát na doopravdové nástroje. Kdyby se vám zdálo, že je to příliš hluku, no, teď to taky zkoušíme teprve první den. A za druhé, trošku pomalejší tempo si potřebujeme zvolit. On přece jenom ten slovanský tanec je v tempu presto. Jestli pan Markovič na koncertě bude také ochoten nám trochu zvolnit, to si nejsem tak jistá. Tak ale dneska tedy s klavírem a Málkou 8. slovanský tanec. Thank you.